Máte knedlík v krku, když dojde na erotický rozhovor? Hlavně s lidmi, na kterých vám záleží? A nebo třeba při seznamování? Je vám nepříjemné se bavit o svých představách nebo o milování? Cítíte určitý blok při intimní komunikaci? Proč byste o tom měli mluvit, když to doteď nebylo potřeba? Nebo jste to naopak vy, kdo se u vás doma snaží otevřeně mluvit o sexu a stále ne a ne najít tu správnou cestu? Roman Brown říká, náš osobní osud určují správná slova v pravý čas. Jenže co když vám ta správná slova v pravou chvíli úplně chybí? Není pochyb, že si sebou do vztahu neseme řadu věcí z dětství a z výchovy. Ale víte co? Dovednost erotické komunikace to tedy rozhodně není. Nikdy jsme ji netrénovali, nepraktikovali cíleně, ani nám to nejspíš doma nikdo nevysvětloval, to, jak mluvit správně o sexu v různých situacích. Ani ve škole jste zřejmě v rámci rodinné či sexuální výchovy tuto dovednost vyloženě nebiflovali, natož, aby vás z toho někdo zkoušel. No, umíte si představit, že píšete krátké slohové cvičení na téma moje pubertální erotické fantazie? Nebo jak vás učitelka v rámci sexuální výchovy tasí ze sprostých slov? Takže takhle se nám to stalo. To dá rozum, že to neumíme a ani nemůžeme umět. Lucie Výborná se ve vysílání Radiožurnálu z roku 2014 ptá sexuologa Ondřeje, kolik problémů by v partnerství bylo možné odstranit, pokud by se o nich lidé bavili otevřeně. Mám tedy na mysli sexualitu, říká Lucie Výborná a sexuolog odpovídá. Já myslím, že většinu. Nejšťastnější jsou podle něj ti, kteří jsou schopni mluvit o svých fantaziích, byť je třeba neplánují uskutečnit. To se snadno řekne, pane doktore. Sexuologové dnes všestranně hlásají, jak otevřená komunikace ve vztahu umožňuje řešit řadu obtíží v posteli. Ale nikdo nahlas neřekne, že to je opravdu komplexní dovednost. Proč? Protože je tu stále jedno velké tajemství. Sex se přeci nikdo nepotřebuje učit. Jenže pokud nemáte možnost se dovednost erotické komunikace učit ani rozvíjet, jak vás vůbec odborníci můžou peskovat za to, že to neumíte? Pokud tedy chcete mluvit o sexu, o trochu otevřeněji a třeba se umět i komunikací naladit, pokud potřebujete osvěžit stereotyp, nebo se dokonce potřebujete seznámit a chcete si o něco víc věřit, jste tu rozhodně dobře. Já jsem sexkoučka Gaja a společně nás čeká kurz erotická komunikace. Už za chvíli vás naučím několik druhů erotického dialogu. Také si řekneme, kdy, v které situaci, přesně který použít a co od nich můžete očekávat v partnerství, ve vztahu a třeba i v oblasti intimity a vzrušení. Dovíte se, jak překonávat své bloky při erotické komunikaci a s pomocí něžných a zábavných cvičení si vyzkoušíte nový erotický jazyk přímo v praxi. Zjistíte, čemu je dobré se v intimní komunikaci vyhnout a také jak si vzájemně neházet při dialogu klacky pod nohy. Součástí kurzu jsou i dotazníky a testy, s jejichž pomocí si uvědomíte, co k takovému otevřenému rozhovoru o sexu potřebujete vy a co naopak může udělat partner, aby se vám o svých potřebách a erotických fantaziích mluvilo snadněji. Nejlepší výsledky ovšem budete mít, pokud si vše hned vyzkoušíte v praxi. To nevadí, pokud se na poprvé nezadaří a holt místo erotiky budete mít trochu legrace. Snaha se cení a trénink dělá mistry. Za chviličku budete mít vše v maličku. Navíc otevřená komunikace ve vztahu je určitou zárukou, že budete moci rozvíjet svůj intimní život dlouhodobě. A protože nikdo učený z nebe nepadá a v komunikaci obzvláště, čeká vás v tomto kurzu spousta praxe. Máte chuť se do toho pustit? Tak jdeme na to!